Dobrý den, jmenuji se Ondřej Puchinger, v Likosu jsem na pozici exportního ředitele. Export, to je takový živý organismus této firmy. V exportu jedeme všichni na jedné vlně. Je to důležité i pro našeho klienta. Chceme, aby náš klient byl aktivní a ne pasivní. Hledáme technika, který bude nejenom technik, ale bude to i konstruktér. Bude podporovat a spolupracovat s naším exportním manažerem a bude komunikovat s lidmi z úplně jiných částí světa. V podstatě budete komunikovat s lidmi od New Yorku až po Mumbai. A to je právě na tomto krásné. Vaše podpora pro exportního manažera bude spočívat především v denní komunikaci, příprava technických věcí a také někdy i cestování s naším technikem. Je to velmi živé a velmi pěkné. Těšíme se na vás.